Aber wenn ich doch. Wenn ich doch. Hajzlíci, jo? Oni mají všechno natočené. Všetko má. Ale však YouTube jich hrát porazí. Na jinové dodávky nepovoří. To už je, když je taky kvantum, že si chceš pozrieť nějaký koncert live. Ale víš, jakože myslel jsem staré zábery, víš, prostě má všetko natočené, a v Brezni točili na kulturné středisko, nikdo to nikdy neviděl prostě. Každý rok jsem chodil, ne kvůli tomu. To byl hřech, aby si nepřišel. Hřešil jsem minulé roky, že jsem nechodil vůbec. Byl trošku mrzí, no. Tancoval jsem přesně s Marcelom. S tím jsem tancoval, tak... Jsme to vystupovali párkrát, no, ale vtedy jsem potom jsem nebyl dvor. Víš, já jsem trošku naštvaný, že prostě Bystričani a to točí, a když si mi ho něco podělí, jakože, či by mi něco poslal, tak mi nedali nic. Tak si hovorím, mám vás na háku, prostě si to natočím sám. To přijde úplně paráda toto. Zajtra jsem se na kometnu prostě všichni plaváci prostě. Už to bude velká sláva tu na...